Hele, máme tady za náma flak, jo. Tak mi řekněte, až budete ready a půjdeme nahoru. Tři letadla. Můžete. Vidím. Já už za vás dojíždím. Jo, vidíte, teďka je máme na šestce. Nevidím. Koukám na Nevidím. vás. Točím pravou. This is Viceroy of Leda. Airborne. Over. Proceed with your mission. Vidíte někdo? Negativ. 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 Jo, na 12. Ale letěj na jich. Máme letět na most, tak na ně prdíme, když už neutočí. Já už vyhledávám teda most. Jak jo. Jsme zubu. Vidíš mě, Kete? Já vidím most, tak jdu útočit. Vidím tě, mám tě na své... ...patře. Sedme. Jo, dobře, jo. Jo, vidím tě. Útočím na most. Hodím obě na jedno. Asi radši. Jo, porazí na deváté. Jo, vidím ho. A nebo taky prdlajs. A vidím aj ten most, no, ale to se asi určitě netrefím stejně to už. Okay. Zásah bych řekl. A bylo to špatné. Ale jedna bomba. Jo, koukám. A je těsně vedle. Jo, a teďka bouchla druhá. Ale zničil jsem ho. Super. Nevypadá to. To teda vypadá. Jo. Sice ne ten prostředek, ale... Točím ještě jednou na něj a odhodím to. Já taky. Jsem v útoku, já pravděpodobně teda zase neodhodím. To odhazené obě. Když v lese někdo za... No, dobrý. Jedna před, jedna za, no. A jaký před? Takže most stále stojí. No, ale úzovkář je zničený. Absolutně to, jo. Jo, jo. A když se podíváš, tak ta zadní část toho mostu, je tam ta silnice taková zkroucená. Tak... Jakože to je zničené.